Prastarý zvyk zarážení hory nesmí chybět ani v obci Kobylí. U místních obyvatel má velikou oblibu. Každý rok celou akci navštíví okolo 1000 lidí. Na začátek bychom si možná mohli říct, co to vůbec zarážení hory je. Dneska proběhlo zarážení hory, což je starodávný zvyk vinařů a vinohradníků, kdy se takzvaně zarazí hora, to znamená, zakáže se vstup do vinohradů všem těm, kteří tam nemají co dělat. Vstup do vinohradu mají povoleny vlastně jenom děti a těhotné ženy. Celá akce však začíná něčím úplně jiným. Hudebním představením. Každoročně samozřejmě návštěvníkům připravíme bohatý kulturní program. Od těch nejmenších, což je folklorní soubor Slunečko, který působí při mateřské školce v Kobylí, dále pak folklorní soubor při základní škole Kobylí. No a potom máme externí hosty. V letošním roce to byli mužáci ze Zlína a Petr Bende se svou skupinou. Pravidelným bodem programu je také herecké vystoupení, jež vždy popisuje daný rok, který obyvatelé Kobylí zažili. Letos bylo velikou událostí 50 let od vytvoření myslivecké chaty. Letos je to 50 roků, co jsme postavili mysliveckou chatu v údolí pod Ochozama, což musíme oslavovat, to je jasný. Hergot, já když si vzpomenu, co jsme za těch 50 roků spolem zažili, tej srandy a těch veselých příhod. Lidí, co v tom hrálo, bylo opravdu hodně, tak to jsou vlastně všichni lidi tady z Kobylí, anebo odkud jsou? Co to je za lidi? Jsou to místní herci, místní ochotníci, kteří se tady tomuto koníčku oddávají v podstatě už od nového roku a každoročně nacvičují scénku právě ze života obce. Kromě programu na návštěvníky samozřejmě čekalo ještě občerstvení. A protože je zarážení hory tradice vinařská, stánků s vínem rozhodně málo nebylo. A to samé platí i pro různé klobásky, chlebíčky nebo třeba různé myslivecké pochoutky. Snažíme se samozřejmě návštěvníkům nabídnout komfort, to znamená mají občerstvení od místních spolků a výborná vína od kobylských vinařů. Kolik zhruba vinařů tady letos bylo a nabízeli svá vína? Pravidelně na těchto akcích je 7, 8 až 10 vinařství z Kobylí. Takže sklenku vína do ruky, klobásek do druhé, sednout si a užít si pohled na zarážení hory několika vinaři z Kobylí. Pěkně se usmívá, stávej honem, otáž hore, nakloň hlavu, podívej se, kdo to jde, kdo to jde. Tak a tímto je hora zakončená. Od této chvíle nesmí do vinohradu nikdo vkročit, ledák je určený horenským právem. Vážení vinaři, domácí a českovolní, vyzývám vás k pokučení 12 polků kolem naší hatiny, které jsou symbolem celého roku o zachování úrody ve vašich, našich a sousedských vinohradech. Jim patří váš velký potles. Chtěl bych všechny pozvat na příští ročník zarážení hory. Můžou se všichni přijít podívat na scénku, která zase bude úplně o něčem jiném.